českou minulostí. Dobrý den. Ivana Valešová. František Derfler. Igor Bareš. A Josef Veselý vás zvou na výlet do starobylého města Bazileje. Navzory tomu, že to je město svrchovaně švýcarské, my si v něm dáme schůzku s českou historií. Připravili pro vás Český rozhlas Brno, a to v režii Jaromíra Ostrého. Když se vrátili předchůdcové od sboru z Bazileje, umluvili se poslové čeští zvolení k jízdě na koncil, že sjedou se všichni dohromady v Domažlicích dne 6. prosince. Pražané dali o tom chebským již měsíc předtím věděti, prosíce, aby postarali se, by knížata i páni němečtí, kteří měli průvod dáti poslům českým, téhož dne 6. prosince čekali na ně ve městě Koubě v Bavořích. Nevypravili se však všichni, kteří od sněmu voleni byli na cestu, neboť páni Menhard z Hradce, Václav Skravař a Přibík z Klenové zůstali doma z příčin nám neznámých. Takže kdo se vlastně do té Bazileje z Čech rozjel? No, skutečnými účastníky byli tři rytíři. Vilém Kostka z Postupic a na Křivoklátě, jinak hejtman Litomyšlský, dále Beneš z Mokrovou z Ahustiřan a Jiří z Řečice. V delegaci byli i čtyři zástupci městských svazů. Matěj Louda z Chlumčan, hejtman na Písku, a Laurin z Tábora, za Tábory, Řehoř z Dvora Králové, za Sirotky, a Jan Velvar, to byl měšťan pražský. Největší skupinu tvořili kněží, bylo jich 8. Prokop Holý, Mikuláš Biskupec, Markolt ze Zbraslavic, Petr Němec ze Žadce, ti všichni za Tábory, Petr Pejn, řečený Engliš, Oldřich ze Znojma, farář v Čáslavi a Martin Lupáč z Chrudimně. To byli zástupci Sirotků. A ještě Jan Rokycana. Za Pražany. Byl scénář z cesty do Bazileje vypracován, jak se patří, pečlivě? Celkem ano. Tedy až na to, že se vyjelo se zpožděním. Poselstvo o zhruba 50 koních vyjelo z Prahy teprve 6. prosince, to znamená v době, kdy už mělo být v Domažlicích. Akurátnost skutečně není všeobecně známou českou vlastností. Do Kouby dorazili Češi někdy kolem 18. prosince. Uvítali je tam pověřenci koncilu, mezi nimi řezenský biskup. Cesta přes Norimberg, Nördlingen a Ulm proběhla bez rušivých příhod, protože od města k městu dbali o bezpečnost poselstva příslušné říšské autority. Jenom v Norimberce bylo prosazeno, že se z vozů Matěje Loudy museli sejmout korouhve s kalichem a nápisem. Jakým nápisem? Veritas omnia vincit. Ach tak, pravda nadevším vítězí. A to jako vadilo? Inu pobuřovalo. Češi byli zdvořile požádáni, jestli by napříště mohli od podobných demonstrací upustit. Do Bazileje však české poselstvo nepřijelo. Prosím? Nepřijelo. Ono tam připlulo. V Šavhůza. Neboli v Šavhausenu? Pod vodopádem rýnským vstoupili na lodě a přeplavili se do Bazileje po řece bez hluku a nenadále v neděli 4. ledna 14.33. roku před západem slunce. Poněvadž jich nikdo v tu dobu ani tou cestou neočekával, neudály se žádné slavnosti k jejich uvítání. Nicméně, když zpráva o připlutí jejich mžikem prolétla městem, konšelé přiběhli k ním ještě v lodích meškajícím, obyvatelstvo zvědavé pak hrnulo se rychle na ulice, kudy jeti měli. Svědectví Františka Palackého je při vší úctě k jeho vědecké poctivosti až z druhé ruky. Událostem mnohem blíž byl náš starý známý Eneáš Silvius Piccolomini, za nějaký ten rok ve funkci papeže pod jménem Pius II. A jakkoliv nebyl právě přítelem husitů, z jeho slov zaznívá respekt, který zřejmě chtě nechtě necítil jenom on sám. Lid se vyhrnul před městské hradby, rovněž mnozí ze synody, a očekávali před branami příchod nejstatečnějšího a také pověstí velmi proslaveného národa.
Jiní se v hojném počtu seběhli na ulicích, kudy měli Češi procházet. Paní, chlapci i dívky zaplnili okna i střechy. Jedni ukazovali prstem na toho, druzí na jiného, obdivovali cizí šat, dříve nevídané oblečení, upozorňovali na hrozivé tváře lidí a divoké pohledy. Říkali, že není divu, že lidé takového zjevu udělali to, co se o nich vypráví. Zraky všech však přece utkvívaly na jediném. Prokopovi. To, že je on, kdo rozprášil tolikrát vojska věrných, kdo vyvrátil tolik měst, vydal na smrt tolik lidí, jehož se obávají jak nepřátelé, tak i vlastní lidé. Neporažený vůdce, statečný a neohrožený, nepřemožitelný ani obtížemi, ani strachem. Věru přivítání hodné státní delegace. Češi přitahovali pozornost a zároveň naháněli strach. Divokými pohledy? Spíš přísností svých mravů a strohostí zevnějšku i chováním skoro asketickým. Kejklíři, kurtizány, prostitutky, pitky, hry. Celý tento svět hříchu a pozemského třeštění jako by pro ně neexistoval. Přepich oděvů a módní výstřelky neznali. Jejich revoluce chodila v tmavých šatech, bez zlata a nenapudrovaná. Za to byli Češi často vidět v bazilejských knihovnách. A v hostincích. Tam taky, ale vždyť se tu zrovna tvrdilo, že... Nedořekl jsem. Ve čtyřech hostincích, kde byli ubytováni, než si později pronajali soukromé domy, tak tam sloužili sami sobě tu zvláštní kacířskou mši bez honosných ornátů a obvyklých rituálních rekvizit s výjimkou přijímání Krista v podobě chleba a vína. Brzy po svém příjezdu, vlastně po vylodění, byli Češi pozváni na zasedání. Konalo se v jídelním sále dominikánského kláštera. Nerozdíl od katedrály, tam bylo příjemně teplíčko. A kardinál Julián je tam oslovil dlouhou a znamenitou řečí. Církev, nevěsta Krista Spasitele, je matkou všech věrných. Má moc svazovat i rozvazovat. Je bělostná, bez vrásky, bez poskvrny. A ve věcech, které se pokládají za nezbytné pro věčný život, se nemůže mýlit. Toho, kdo by jí pohrdal, je třeba považovat za nepřítele, bezbožníka a pohana. Nikde není reprezentována lépe, než na tomto obecném koncilu. Je fakt, že v lednu bylo v Bazileji přítomno 37 nositelů mitry? Další však pořád přijížděli. Takže ku příkladu v červnu čítal sbor 42 biskupy, 30 opatů a 311 doktorů a jiných hodnostářů. Ustanovení koncilů je třeba považovat za církevní dogmata a koncilům se má věřit neméně než evangeliím. Vždyť jejich pravomocí byly přijaty i sami výroky písma svatého. Češi, kteří tvrdí, že jsou syny církve, by měli naslouchat hlasu matky, která nemůže na své syny zapomínat. Již dříve žili odděleni od své matky a není nic nového, že byli občas mnozí, kteří opustili matku. Ti však, kteří toužili po spáse, se vrátili. Za potopy zahynuli všichni, kteří zůstali mimo archu. Beránek Boží má být přijímán v jediném domě. Mimo církev nelze nalézt spásu. Církev je uzavřená zahrada, zapečetěný pramen. Jestliže bude někdo pít jeho vodu, nebude žíznit na věky. Proto dobře učinili Čechové, že vyhledali pramen té vody u koncilu a rozhodli se konečně matku vyslechnout. Má již ustoupit nenávist. Je třeba odložit zbraně a všechny podněty k válce odhodit. Otcové milostivě vyslechnou, cokoliv chtějí Češi říci ve prospěch své záležitosti. Ať jsou pouze ochotni neodmítat dobře uvážené rady svaté synody, s nimiž se mají spokojit nejen Čechové, nýbrž všichni věrní Kristovi. Chtějí-li mít podíl na věčném životě. Krásná slova. Jediné oko nezůstalo dozajista suché. Řeč byla tak dojímavá, že mnohým posluchačům, nejen členům sněmu, ale i leckterým Čechům skutečně stékali pohnutím
a vnitřní radostí slzy po tváři. Začátek se tedy povedl. Začátek, ano. Češi, kteří nebyli stejně výmluvní, odpověděli na kardinálovu řeč stručně, informuje nás Eneáš Silvius ve své Historii české, že nepohrdli ani koncili, ani církví, že v kostnici proti nim byl vynesen rozsudek, aniž byli vyslyšeni, že nic z křesťanské víry neubírají a autorita otců u nich zůstala nedotčena. Cokoliv Češi tvrdí, je potvrzeno Písmem svatým a evangeliem. Že přišli, aby obecné církvi prokázali svou nevinu. Že žádají veřejné slyšení, na němž by byli přítomni i laikové. Nebylo to odmítnuto. Na otázku, které jsou ony věci, ve kterých se neshodují s římskou církví, předložili 4 artikuly. O přijímání nejsvětější svátosti, o které tvrdili, že i ti, kteří chtějí být spaseni, musí nezbytně přijímat pod způsobou chleba a vína, o světském panování, o němž říkali, že je kněží mají božským zákonem zakázáno, o kázání slova božího, o němž soudili, že je svobodné a dovolené všude a všem, o zjevných hříších, o nich se domnívali, že je nelze žádným způsobem trpět ani tehdy, kdyby se tak bylo možno vyhnout většímu zlu. Trošku mě na tom zaráží jedna Eneášova poznámka. Která? No, že Češi nebyli stejně výmluvní. Oni měli skutečně handicap. Musíme uznat, že čeští řečníci svým věděním nestáli příliš na výši. Píše v publikaci Křesťanské akademie v Římě doktor Alois Krchňák. V Čechách v té době vědy nekvetly. Už skoro před 25 lety Kutnohorský dekret násilně zasáhl do stanov Pražské univerzity a z jednoho z nejslavnějších mezinárodních učilišť se stalo po odchodu cizinců jen učení domácí. To výkvět evropské církevní inteligence se na střetnutí připravil víc než dobře. V Bazileji se před příchodem poselstva z Čech konaly cvičné disputace. Čili něco, co bychom mohli dnes nazvat moderní strategickou hrou? A nebo po anglicku brainstorming. Čili něco jako volná, spontánní diskuse na dané téma. Ano. V modelových slovních potyčkách hrál jeden tým husity a šermoval kacířskými argumenty, zatímco druhý trénoval své příští reakce. Byla vypracována, ba dlouhodobě vypočítána strategie ideového zápasu s protivníkem. Všechno, co se odehrávalo po rozhovorech, zpětně dosvědčuje, že nešlo o nějaké náhodné děje, ale že všechno bylo dobře vykalkulováno. Lze nějak tento postup rekonstruovat? Zkusme to. Takže, nejprve důstojné přijetí kacířů. Vyvolání atmosféry vzájemné rovnoprávnosti. Další fáze, zdržovací taktika, vhodná k případnému odhalení českých slabin, a to nejen v myšlenkách, ale za příznivých okolností i v lidech. Okázale přátelská soukromá přijetí. Například Prokopa Holého prezidentem koncilu Cesarini. Při nichž víno a vybrané pokrmy měli pozvaným kacířům rozvázat jazyk. Díky čemuž bylo lze ověřit si, jestli by se některý z českých politiků nedal názorově zvyklat a možná třeba i koupit. Zdá se však, že tací v Bazileji nebyli. To spíš by se našli doma. Předposlední fáze předpokládala zavést jednání do slepé uličky. A následoval závěrečný manévr. Velkodušná dohoda o nezbytnosti pokračovat v rozhovorech, tentokrát na české půdě. Vždyť přece Bazilej a Praha spolu vedou rovnoprávný dialog. Tak mělo vypadat osudové vyústění triumfálního slyšení husitů. Lecos vyčteme i z latinsky psaného deníku, který sepsal jeden z členů husitského poselstva na bazilejském sněmu. Byl to pravděpodobně jistý tajemník Prokopa Holého. O jeho jménu se vedly spory. Palacký ho připisoval Petrovi Žateckému,
Později ho historici nazvali Vavřincem z Reichenbachu. Šli jsme po obědě do kláštera dominikánského, čtyři kněží, podívat se na tamnější bibliotéku, kteroužto nalezli jsme býti mnohem bohatší a vzácnější, než byla minorická. Viděli jsme tam mimo jiné dobré knihy také jednu o hře v šachy a v druhém pokoji zvláště mnohé spisy o právu církevním i světském. Navštívili jsme kardinála Brandu, bydlícího v témže domě, jenž nás přijal v Lídně. Prokop řekl jemu: přáli bychom sobě některých knih z bibliotéky těchto bratří, a oni zdráhají se, pravíce, že jim zapovězeno jest půjčit ti knihy z domu. Kardinál mu řekl, že cokoliv bude chtít, to i obdrží. A tak by vše u kardinála počastování, odebrali jsme se odtud k legátu Juliánovi, kterýž to vítaje nás objal Prokopa i vedl ho do zvláštního pokojíka, kde téměř půl hodiny byli spolu sami. I zavázali se, jak mi Prokop vypravoval, že měli říci sobě ve spolek cokoliv by chtěli, aniž měli si to bráti za zlé. Tak tedy mluvil Prokop ke kardinálovi: velmi zle stojíce, táhnete-li se k autoritě církve původní, ale obcováním svým soudce Ducha Svatého vzdálení. My hledíce k prvotní církvi nacházíme, že zachovávala čtyři články naše. Legát však neodporoval jemu mnoho a vedl řeč k jiným věcem. O několik dní později řekl Julián v podobné konverzaci, že čím déle obcoval s Čechy, tím více klonilo se k ním jeho srdce. Pročež by měli zůstat i celé v Bazileji, až by se dokonce sjednotili. Prokop odepřel, že pro těžkost nákladů to nelze, a když legát tomu věřit nechtěl, Čechy za bohaté pokládaje, Prokop vyložil mu podle pravdy nejen celý stav svého jmění, ale také veškeré moci táborské a dal se také dolíčení umění válečného husitu. Na to směje se Julián děl, že když on je Prokop veliký, kdeže pak jest Prokop malý? Když mu řečeno, že ten je mezi sirotky, zeptal se kardinál, zdali se oni dělí od sirotků. V některých věcech. Avšak od Pražanů dělíte se ještě více. Tedy nechme všech rozdílů a spojme se v jednotu. Však až se dorozumíme aspoň ve věcech podstatnějších. Ba arci, kéž se to stane. Sice daremná bude všecka práce naše. Slavnostní zasedání a obecné otázky si vyžádali 6 dní. Úvodní výklady k artikulům 27 dní. A repliky dalších 18 dní. V únoru probíhaly disputace skoro bez přestávky. V březnu se už intervaly mezi únavnými snůžkami učených autorit a důkazů výrazně zvětšily. Vysokou úroveň měl úvodní nesmiřitelný souboj Jana Rokycany a jeho oponenta Chorvata Jana z Dubrovníka, zvaného podle svého otce Stojkovič. Rokycana vlastně neměl žádný z vyšších akademických titulů, ale počínal si proti pařížskému doktoru teologie a generálnímu prokurátorovi dominikánského řádu nanejvýš zdatně. Chceme slyšet, zdali některý doktor nazývá bludaři ty, kteří přijímají pod obojí. Chceme být poučeni, zda přijímání pod obojí bylo zakázáno od nějakého koncilu před sněmem kostnickým. Toto věříme a kážeme. Budeme-li poučeni o opaku, rádi to přijmeme. Když Rokycana usedl, vstal táborský kněz Prokop Holý, sněl přitom z hlavy čapku, takže bylo vidět, že nemá vystříhanou tonzuru, a začal mluvit. Hle, pánové, slyšeli jste důkazy mistra Jana z Rokycan. Pro lásku boží otevřete oči a uznejte evangelickou pravdu. Šéf české delegace požíval během bazilejského pobytu zjevné úcty. Ale do zasedání zasahoval spíš jenom glosami. Nakonec dělal dobře, protože jeho promluvy byly proti připraveným a promyšleným promluvám církevních doktorů poněkud naivní. Třeba když začal dokazovat nutnost přijímání pod obojí důkazy z písma a začal rovnou od Adama a Evy. Nejenom církevní otce to rozveselilo, usmívali se i někteří čeští páni. Před českými řečníky si v Bazileji žádné servítky nebrali.
což se ku příkladu přihodilo, když se do řeči pustil kněz Mikuláš, zvaný biskupec. Ostře napadl duchovní, že se dopouštějí hříchu svatokupectví, prodávají odpustky a vynášejí nespravedlivé exkomunikace. Jenom chamtivost kněží se podporuje. Poutníci se často neumějí ani pomodlit Otčenáš. Často se pouze chvástají tím, co viděli v cizích krajích. Kněžstvo se obohacuje z přemrštěné úcty k ostatkům svatých. A papež Alexandr vydal nerozvážně zákaz kázat mimo klášterní a farní kostely. Což bylo namířeno hlavně proti Janu Husovi. Hus byl, jak doufáme, dobré, chvalné a svaté paměti. Evangelický kazatel, muž spravedlivý a katolický. Po mnohá léta v našem království mravy a svou pověstí dobře známý. Nikdy nekázal žádný blud. Papežova bula pohoršila celé království a ještě víc byli Čechové rozjitřeni a rozhořčeni, když byl Hus na věčnou pohanu království na koncilu Kostnickém od falešných svědků a zrádců obžalován, odsouzen a vydán na krutou a potupnou smrt. Bolest se pak ještě zvětšila odsouzením a popravením výtečného filozofa a mistra čtyř univerzit Jeronýma Pražského, protože nechtěl uznat zabludaře Jana Husa a evangelického a katolického učitele Jana Wyclefa. Jak pak na tuto smělou řeč reagovali členové koncilu? Někteří z nich se začali nahlas smát nebo i skřípat zuby. Jiní mručeli na znamení nesouhlasu. Co kardinál legát? Sepěl ruce a hleděl k nebi. Slíbil jste nám, že nám poskytnete plné slyšení, abychom vám mohli říci to, co si myslíme. Ohradil se Mikuláš a Cesarini na to? Ano, máte plné slyšení. Jen tu a tam se v řeči zastavte, aby si otcové mohli odplivnout. Když si dominikán a pařížský doktor Jan z Dubrovníka vzal slovo, tak si je nenechal vzít. Janu Rokycanovi odporoval projevem, který se protáhl na dlouhých 11 dní. Všemožně hájil neomylnost církve a její právo určovat i měnit bohoslužebnou praxi. Tak jako církev kdysi kalich sama zavedla, tak ho později laikům odepřela. A protože podle církevního dogmatu je Kristus svátostně přítomen v chlebu i vínu, musí laikům nadále postačovat přijímání pod jednou. V tomto okamžiku mu skočil do řeči člen české delegace, jinak svým původem Angličan, zvaný proto English, Peter Payne. Může církev měnit i boží přikázání, jak jste dříve tvrdil? Jan z Dubrovníka skutečně tvrdil, že církev může měnit i určitá boží přikázání. Například nepřijala starozákonní obřízku, anebo změnila svěcení soboty na neděli. Mistře Petře, mlčte. S vámi nemám co dělat. Payne mu odpověděl: děkuji vám, svatý otče. Čechové se srdečně rozesmáli. I když se smáli, tak jim už začala docházet trpělivost. Jednání bylo zahájeno v polovině ledna a teď už byl 13. březen. Když Jan Stojkovič 16krát za sebou označil husity za kacíře a ještě víckrát za bludaře, Prokop Holý znechuceně zareagoval slovy, že kdyby to byl tušil, nikdy by do Bazileje nepřijel. A Jan Rokycana za hlasitého přikyvování svých českých kolegů prohlásil, že mají-li jednání vést k nějakému cíli, musí s něm přijmout všechny 4 české články. Jinak je všechna námaha zbytečná. Když s něm nás zval do Bazileje, sliboval nám, že má pro nás pochopení a že nám v našich požadavcích vyjde vstříc. Proto jsme se rozhodli přijít. Doufali jsme totiž, že naše nauky budou snadno a rychle přijaty. Ať tedy otcové skutkem dokážou, co slibovali. Budou-li po našich odpovědích zase odpovídat řečníci sněmu, muselo by naše poselstvo znovu vyvracet jejich vývody a učená hádání by nebrala konce. Čechové v království by nám měli za zlé, že zbytečně maříme čas. Naše poselstvo proto nyní žádá, aby je s ním propustil a dal nám ochranný doprovod do vlasti.
Předsednictvo koncilu si dobře uvědomovalo, jakou újmu by pro koncil znamenal předčasný odchod husitů z Bazileje. Ten mohl mít dost vážné mezinárodní následky. Kompromisní dohoda by vyhovovala zájmům stárnoucího krále Zikmunda. Rád by se totiž dožil, aby mohl ve svém království taky někdy vládnout. A taky německých knížat. Jejich území totiž nebyla příměřím chráněna před dalšími vpády husitských vojsk. Nakonec si představitelé sboru oddechli, když husité projevili ochotu zůstat, dokončit vlastní odpovědi a znovu vyslechnout odpůrce. Na začátku dubna je však nedostatek finančních prostředků tak jako tak přiměl k žádosti o zabezpečení zpáteční cesty. Koncil proto urychleně schválil vyslání vlastní delegace do Prahy, která měla předložit zamítnuté návrhy komise Českému sněmu. Na posledním společném zasedání 13. dubna, aniž požádal o slovo, pronesl řeč Prokop Holý. Již několikrát jsem žádal, abych mohl před sněmem mluvit, ale nebylo mi to pod různými záminkami dovoleno. Nyní chci tedy říci, co mám na srdci. Dozvěděl jsem se, že se o mě šíří zprávy, jako bych vlastní rukou zabil mnoho lidí. Jsou to nehorázné lži. Je sice pravda, že jsem doprovázel naše vojska jako jejich duchovní a že jsem i vojsku velel. Je též pravda, že v mé přítomnosti bylo mnoho lidí zabito. Já však vlastní rukou nikoho ani nezabil, ani nezmrzačil, ba neprolil jsem ani kapku cizí krve. Bylo-li v bojích mnoho lidí zabito, není to moje vina. Pak se Prokop zeširoka rozhovořil o nevěstkách. Asi to bylo jeho oblíbené téma. Co se v církvi děje s nevěstkami, je horší než v Sodomě. Dokonce synové zneužívají svých matek a otcové hřeší s dcerami. Dále vybízel s něm, aby pomohl odstranit majetky duchovních. Bohatství vede ke zlu. V tomto byla v Čechách zjednána náprava. Kněžím byl majetek jednoduše zabrán, takže museli jít na žebrotu anebo pracovat, aby se uživili. Chudým kněžím se však dává všechno potřebné k živobytí. Nakonec se zmínil o tom, jak všechno napravit. Nápravu obecné církve očekává veškerý lid rozptýlený po světě s velikým vzdycháním. Provedeli s něm reformu, získá si tím veliké zásluhy před Bohem a lidmi. Zdá se, že nápravy se dosáhne jen tehdy, vrátí-li se církev ke Kristově nauce a odstraní-li všechna lidská ustanovení. S něm se má řídit Kristovými slovy. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Bloudí-li někdo, má být přiveden k víře jinými cestami, ne tresty. Vůbec celá církev se má vrátit k jednoduchosti. Když skončil, tak se Prokop vítězně usmál, že to s němu řekl od plic a spokojeně se posadil. Ale vyhráno nebylo. Ano, ale kdo vlastně pozbíral vítězné body na bazilejském koncilovém kolbišti? Po vítězství husitů v Chebu skončilo druhé kolo jejich slovního zápasu s církví nerozhodně. Střetnutí, kdo z koho, mělo pokračovat v Čechách, kam 14. dubna 1433 společně zamířili hlavní aktéři nastávajícího dramatu. Českou minulostí.